Takže, ahoj lidi, já vás vítám opět u Grow Garden. To je tedy druhý díl, naše farmení. No a... No, jo, prostě... No, všimnu se to. Nice. To. Můžu to prodat jednou. Takže... Tady to dává nic moc. Každopádně já to asi nekoupím na mrtvé. Borůvku. Jehody. No. Tak. Ty krás, tak. No, stopadlo, už tam je něco. Tenhle díl jsem točil hnedka potom, co vyšel ten první. Takže jsem ještě nestihl vidět vaše komentáře u minulého videa. Jako jsem si koukal a mám to málo zhlédnutí, ještě tam žádný komentář. Určitě si běžte potom určitě stopněte video, abyste se podívali na to předchozí. Ať chápete, co hrajem za hru a... Takže... Gráfu. Další rajčata koupím, počkám. Vykopal jsem obchod, no. I kdyby si ptali, tak obchod, který mám, tak jenom já, ostatní mají jiný. Já ho někomu ukrást nemůžu. Jakoby každý, máme tam všichni stejný, někomu věci, ale jakoby já tady koupím mrkve všechny, jak oni jako ostatní lidi budou mít jako svoje mrkve, takže jakoby jen ten vykoupím. A si to musíte vykoupit sami, aby si to vykoupilo. Mystikon, co mám na daily quest? Dragon Fruity taky nemám. Jako borůvky mám, ale... Wait. Ježiš, to stojí, aha, to stojí 1000. Já jsem to spletl, navází. No. Každopádně, hele, gear, no, seed shop. Ale... Boom. No. Další raketa. OK. Já ještě koupím další věc. Mrkev. Tak. Blueberry. Tomato. Kolik minut? 4. Tu udělám rychle. No. Takže, jako, to je to fakt dobrý a tohle hra, ale fakt mě to baví. Určitě napište, jestli bych mohla sérii, tak můžu nazvat pokračovat. A podle toho se potom budu orientovat.
třeba vypadá na všechno. No tak vypadá jak takže. Ono vezme jako čas na farmu peníze, než se znova restokne shop. Ale 6 minut, dobře. Uvidíme, co dokončíme nebo. Takže bum. Já teďko tady hodím menší střih. A uvidíme se za chvilku, až já teda vám nebudu, jo? No, takže pro vás vteřina, první minuta a půl skoro. No, možná i minuta a půl. A nevím, proč jsem úplně dole. Tady je rape, zrovna. Jak se smutný. Ježíš, tak to je velmi smutný. To mám peníze, Nevadí. Tak já jsem měla co farmu, protože nevadí. Jau. No, $1. Příště. Dejte like, odběr, prosím. Já si dokoupím věci a uvidíme se příště a ahoj.